Tak to asi je. Míra Indrák, on mi to snad promine. No, Míra Indrák určitě. Míra Indrák. Míra Indrák samozřejmě, protože trefuje samý srnky furt někde nebo nějaký jeleny a každý pangej co jde. Míra Indrák. Tak to asi Míra Indrák suverénně. Já. Míra Indrák. Míro, no. Tak asi Marcel Hossa teď co přišel. Asi Marcel Hossa. Teda ne asi, určitě. Mario Bližňák. Nejlepší auto asi Matěj Machovský. Protože chce být nejhezčí v tom autě. Já? Asi Marcel Hossa. Marcel Hossa. Janko. Škoda City Go. Já ne, hasič, ne? Asi Marcel Hossa.